Ahoj Štěpáne. A Jirko? Já tě tady moc vítám, naším vzácným hostem je Štěpán Musil a já dneska začnu trošku netradičně, jestli můžu. Ty máš za sebou vlastně Anabix název. Můžeš nám říct, protože vím, že se profesně hodně tím zabýváš, tímhletím pojmem, můžeš nám představit, co to znamená, trošku krátce, v rychlosti. Můžu? Zdravím, Mirko, děkuji za pozvání do tvého pořadu. Jako jsi jistil, tak mám něco společného s Anabixem. Já jsem tam vlastně v roku 2015 obchodním ředitelem a je to vlastně český online CRM systém a název se nám líbil. Jsem nebyl úplně u vzniku toho názvu, takže ti úplně nepovím, jak přesně to vznikalo. Já jsem byl jeden vlastně z prvních klientů Anabixu a vlastně postupně jsem se teprve k němu dostal, ale předpokládám, že o tom si i dneska budeme povídat. Určitě. Děkuji moc za krátké představení. Ještě pověz, zabýváš se nějakýma jinýma aktivitama profesně v tuhle tu dobu, v tohle období tvého života? Jistě, jo, já vlastně toho dělám víc, to, co hlavně dělám, tak se starám vlastně o obchod a marketing právě v české firmy Anabix CRM. Kromě toho mám svůj osobní web stepanmusil.cz, který mám hlavně na témata segmentace zákazníků a komunikační mapy. Tyhle ty témata mě chytly při studiu vysoké školy, kterou jsem si dodělával trošku později, když jsem právě 20 let pracoval v obchodě a jezdil jsem po prodejnách, obchod mě hodně bavil, ale ještě víc než obchod, tak mě bavilo vždycky ukazovat ty možnosti, jak vlastně lze využívat produkty a služby pro účel těch firm, které jsem, nebo ty zákazníky vlastně od firm, které jsem zastupoval a vymýšlet ty různé strategie, což právě mělo blízko k tomu marketingu, takže jsem si potom zpětně dodělal mediální management na College v Brně a vlastně marketingovou komunikaci na Univerzitě Tomáše Bati a právě jsem psal vlastně seminárky, diplomku, bakalářku na téma kolem té komunikační mapy, kolem segmentace zákazníků a je to téma, který úzce souvisí právě se CRM systémem, protože pokud chcete mít dobře nastavený systém, tak potřebujete vědět, koho vlastně oslovujete, kdo jsou vaši zákazníci, kdo jsou vaši obchodní partneři, proto vlastně segmentace zákazníků. Ideálně na ně vlastně různě komunikovat a ideálně k tomu mít nějaký plán vlastně ve smyslu komunikační mapy, kdy máte popsané ty procesy a pokud tohle máte, tak pak snadno to můžete řešit i v rámci Anabixu. Takže ono to s tím úzce souvisí, ale je to vlastně můj osobní brand. Jo, pokud je nějaký další projekt, tak se vlastně angažuju v podnikatelském klubu Smart Network, vlastně Brně, protože pořád potřebujeme získávat nějaké nové klienty, protože to znáte, potřebujete nejen klienty, ale i třeba nový obchodní partnery, potřebujete nové spolupracovníky a podnikatelský klub je na to úplně ideální, takže kromě toho, že jsem tam členem, tak jsem jedním z moderátorů tohoto klubu a angažuju se tam i v rámci pomoci s marketingem. Takže to jsou hlavně ty tři projekty, jinak se snažím být takový více těch činností, baví mě nějaký nový výzvy, prostě zkoušet si nové věci a aktuálně jsou to hlavně tyhle tři projekty. Já ti moc děkuji za milé představení. Já bych se moc rád zeptal, když by si se podíval zpátky do minulosti, které věci tě třeba potěšily, nebo na který jsi hrdej, pyšnej, za který jsi vděčnej, jestli bys mohl vypíchnout pár věcí z minulosti, které se ti třeba povedly hodně pozdílet. Tak za mě je hodně důležitý, že člověk dělá práci, která ho baví. Já jsem dělal jsem říkal 20 let obchodního zástupce a ne vždycky mě bavilo, že bych stával úplně z chudí do té práce, kterou jsem v tom okamžiku dělal. Jo, tak vlastně, když jsem přešel do Anabixu, tak to je jedna z prvních věcí, kterou můžu říct, že vlastně vstávám s chutí se pustit do práce a to, co tady dělám, tak mě opravdu baví. Takže takový první možná jako důležitá věc, která tam je. V rámci nějakých úspěchů, tak já si vážím toho, že když jsem v roce 2015 přebíral Anabix, tak tady bylo nějakých 50% vlastně účtů, které nebyly úplně aktivní, že vlastně firmy platily CRMko, ale většinu nevyužívali. Jo, a mně se to vlastně průběžnou vlastně prací, hlavně komunikací vlastně se zástupci těch firm podařilo zvednout na nějakých 80%. Jo, ale když se budete bavit vlastně s kýmkoliv, co nabízí jakýkoliv nějaký software nebo nabízí nějakou službu, tak vám určitě potvrdí, že to, že si někdo koupí danou službu nebo danou tu, že to není o tom, že to využívá naplno, i když to platí. Takže za mě si toho cením, protože když už pracujeme vlastně na novinkách v rámci systému, staráme se o to, tak rozhodně chceme, aby to klienti využívali.
A je to jedině o komunikaci, o ukázce, o tom, že musí vědět, k čemu jim to je, jak jim to pomůže, a když to vědí, tak to využívají velmi rádi. Určitě, pokud to někoho tohle zajímá, systémy CRM, zůstaňte do konce, protože na konci ještě jsem si připravil jednu bonusovou otázku na trendy vlastně v tomhletom oboru. Ale teď se přesuneme do budoucnosti. Štěpáne, na co nás můžeš pozvat? Chystáš nějaký zajímavý akce do budoucna nebo plány tvoje? Můžeš pozdílet trošku? Tak co se týká systému, tak my máme zásobu nových nápadů na několik let, takže neustále vylepšujeme. Jinak já se snažím jezdit na různé konference, veletrhy. Teď třeba nejbližší bude v květnu HR konference, vlastně v únoru byl Czech Online Expo, bude třeba FinFest a další konference. Takže se těším, že tam nejen se můžu potkat se spoustu lidmi u stánku, ale většinou tam mám i nějakou přednášku právě na téma týkající se blízko vlastně CRM. Teď to bylo o automatizaci, to je poslední téma, že tím často právě ta segmentace nebo komunikační mapy. Takže to určitě se rád s kýmkoliv potkám a kolem bych pozval někam dávno, pokud potřebujete nebo hledáte nějakou inspiraci, hledáte nový klienty, hledáte nový partnery, tak určitě doporučuji navštívit nějakou akci podnikatelského klubu Smart Network, kde se taky můžeme potkat, ať už tam budu jenom jako člen nebo jako moderátor. A najdete tam nejen mě, ale hlavně to, co potřebujete, tedy kontakty. Já moc děkuji. Mě jednou přilítla od tebe pozvánka na Czech Online Expo, moc mě to potěšilo, pak jsem teda ze zdravotních důvodů nemohl se tam objevit, ale určitě napište pod tohle video Štěpánovi, on bude moc hodnej, napíše vám nějaký link, napíše vám víc o tom, co dělá. Pojďme rozvinout diskuzi pod videem, to znamená všichni, koho to zaujalo, tyhle ty tři témata, napište a Štěpán vám rád pošle pozvánku. Co by si řekl nakonec, nějaký finální vzkaz, který by si posluchači měli vzít, ale ještě jsem zapomněl na koníčky. Já se vždycky ptám těch svých tady kamarádů, klientů, kolegů na jejich koníčky, abych trošku ten podcast odlehčil. Zbývá ti na ně vůbec čas při tvojí práci, protože to zní, že jsi hodně vytížený. Jak to máš nastavený? Tak samozřejmě i koníček je do určitě jiné práce, ale tak já od roku 1993 jsem vlastně aktivní fanoušek skupiny Roxette, možná znáte vlastně švédská skupina, takže tohle mě tak drží poměrně dlouhou dobu, dokonce jsem kdysi dávno měl i web věnovaný přímo téhleté skupině, ale to nebylo tolik informací na internetu, ale se to schánělo. Takže tomu jsem se hodně věnoval, pokud byste chtěli nějaký novinky z této oblasti, tak Pergesil, vlastně zpěvák skupiny Roxette, letos vydává nové album, které je jako pod jeho, protože Mary Fredrickson už zemřela, takže už to nespívám, ale on vydává solo album i pod hlavičkou Roxette, všichni fanoušci se moc těšíme a plánuje zase turné, takže ho se těšíme, že ho uvidíme i naživo. Takže to je vlastně jeden takový koníček a druhé je, že mám rád fantasy literaturu, protože mě člověk, jak dělá ty pracovní věci, tak samozřejmě mám spoustu knížek o marketingu, o osobním rozvoji a podobně, který čtu, ale člověk si občas potřebuje odskočit do nějakého jiného světa než toho reálného a mě právě baví fantasy literatura. Je to zajímavý, že vlastně jsem se tohle dozvěděl na tobě, protože zrovna včera, když jsem poslouchal Look Sharp, tak jsem si k tomu četl komiks Barbar Conan, který vyšel velký tlustej nedávno a který jsem si za spoustu peněz koupil. Dneska hodnota hodně vzrostla, takže vidím, že máme i společný zájmy, to je fajn. Super, super. Dej nám nějaký finální vzkaz, Štěpáne, který by si měli posluchači třeba odnést z tohohle toho rozhovoru, takzvaný v angličtině takeaway message. Tak za mě je hodně důležitý, pokud podnikáte, tak vlastně vědět, komu nabízíte svoje produkty a svoje služby. To znamená znát vlastně tu svoji cílovou skupinu a ideálně si vytvořit nějaký ty skupinky, segmenty a přizpůsobit na ně tu komunikaci. A pokud chcete efektivně podnikat, tak určitě doporučuji si tvořit komunikační mapy a nějak si plánovat vlastně tu trasu, odkud vám chodí klienti, kdo s nimi komunikuje, v jakých fázích vlastně máte ten obchod rozdělený. A pokud tohle chcete dělat správně, tak byste k tomu měli mít nějaký nástroj, ideálně nějaký CRM systém. Pokud byste chtěli si vyzkoušet ten náš, tak máme na webu Anavix.cz je vlastně zdarma 30-denní testovací verze. Pokud byste se chtěli se mnou potkat, tak ideální, když si mě najdete na LinkedInu, můj profil má Stepan Pomočka Musil
a propojíte se, domluvíme si zkusku, můžeme se pobavit o tom, co vás baví, co baví mě, jak si můžeme být vzájemně pomoct. A ještě bych zmínil jednu věc. My na webu anabix.cz máme sekci inspirace. Když si dáte anabix.cz/inspirace, tam najdete už přes 50 článků, další jsou v zásobě, postupně se publikujou, kde právě píšou vlastně lidi, se kterými já se potkávám, už díky akcím podnikatelských klubů, nebo díky LinkedInu, nebo díky dalším možnostem, a zveřejňují tam zajímavý tipy na podnikání. Takže pokud vás zajímá inspirace, tak anabix.cz/inspirace. Já ti moc děkuju, Štěpán Musil, hodně štěstí. Děkuji za pozornost a děkuji za pozvání. A kdo mě zná, tak ví, že nechávám někdy, když je zajímavý host, takže nechávám to chvilku ještě puštěný navíc. Mě napadají zrovna tři otázky na tebe, ještě takový, jako z angličtiny se tomu říká behind the scenes, co se děje vlastně po tom, co se vypne natáčení, ale já to nechám takhle vlastně běžet chvilku a zeptám se tě, protože mě to opravdu zajímá, jaká je tvoje nejoblíbenější ta knížka z té fantasy literatury, protože já mám takový tři oblíbený, co by si třeba mi doporučil? Tak já jsem vyrůstal na Tolkienovi, takže samozřejmě vlastně veškeré knížky od Tolkiena, mám rád Odkaz dračích jezdců, Pauliny. A vlastně z českých autorek třeba Míša Budová mě jako zaujala svýma knížkama. Tak já se to určitě pustím. A opravdu jsem slíbil ještě trošku nahlédnout pod pokličku toho těch trendů v tom CRM. Co vlastně přináší, kromě toho, co přináší konkurence, přinášíte taky něco nového nebo přidanou nějakou hodnotu, nebo se snažíte aspoň být tak dobří jako konkurence? Jak to máte nastavený v Anabixu? No, já nemám rád moc slovo konkurence. Pro mě konkurence je buď inspirace nebo příležitost ke spolupráci. Za mě každý produkt má svého zákazníka. Pro nás jsou to třeba hlavně poradenské firmy, což je to oblast financí, realit, vzdělávání, jakýho dalšího poradenství, takže se snažíme i ty funkce přizpůsobovat tomuhle segmentu. A vždycky je to o tom, aby ten systém vyhovoval těm lidem, kteří s ním mají pracovat. To je za mě to prioritní. Moc hezky jsi to řekl. Děkuji moc, Štěpáne, co ti daří. Ahoj. Jo, ahoj.